Ahoj, čas dara na zdar u našeho dalšího pokračování a Lemplova řádění ve hře Mad Runner Expedition. Tak jo, máme tady nový přátelé. Nový úkol, nový přátelé. Takže budeme mít nový přátelé asi v novém úkole. Nebo nevím, ale je to v každém případě docela jako dost roztáhne. Protože my tady máme... Počkej, abych to nezvrtal. Teď jdu úplně blbě. Jsem to říkal. Musím dozadu. Hej, dozadu. Musím dáme dolů. Tam mám nějakou ještě jako vzdušnou zásilku. Kterou jsem ještě nevyzvedl. To znamená, vezmeme vzdušnou zásilku. Stejně to máme jako po cestě. Tam nějaký hever a nějaký věci. A hned potom se vydáme do dalšího průjezdního bodu. Tady by to mělo jít někde si do... Jo! Do prčic, ne? Mám takový pocit, že asi jsem se dostal do problému. Jako úplně nechtíc. Jedu někudy, kudy jsem úplně jet nechtěl. Ale i tak se to dá. Uj. Ne! Ty krás. No, tak to jsem nahranej už. To jsem nahranej, protože právě nemám žádný záchytný bot, jo. Nemám s sebou kotvu, nemám s sebou nic a já jsem si to právě chtěl vzít. Z té vzdušné zásilky. Do prčic. No nic no, tak hele, jediný co s tím asi jako můžem udělat. Tak je prostě, ty vole, vrácení nákladě jako 1400, jo. No, tak to na to zapomeň, zvysoka. Zvysoka na tohle zapomeň, takže si skočíme tady do toho Dona. Kde to máme? Don. Akce. Mapa. Přesunout. To se přesuneme takhle. Jo, tak za to chtějí litr. No, nezbyde nám nic jinýho. Než prostě jsme blbí, že jo? Neuděláme s tím nic. Takže se vrátíme zpátky. Hod za prachy, no. Já se svítit. Když jsem blbej a nevšímám si, tak je to pak těžké. Ale nevadí, stalo se. No, tak nás to prostě stálo teďka prachy. Mě jenom napadá ještě. Jestli náhodou. No, přitom já tady to vybavení mám, že jo? Počkej ještě. Já nevím, nechápu, když mám na střeše jako tu zahrádku, takže prostě to jako nemám s sebou. Nic, ale já si vezmu jenom tu kotvu. Takže budu potřeba převíst nějaký věci. S tou zahrádkou to budeme muset ještě dořešit. Protože mi neříkejte, že na tu zahrádku teďka jako nemůžu nic naložit. Ne? Že jako nemám nic rozšíření. Je vidět, že jsem úplně ještě nepochopil, jak to tady jako... Jo! Jak to tady jako funguje. Krásu, co já dneska dělám. Já vůbec nehraju. Ale nic. Se do toho trošku opřít. Takže tady dolů cesta není. Aspoň už máme... Krása, kde je tady ta cesta teda? Jako tady až je. No. Asi jo. Co tomu dál? Tak, tady úplně dolů. Tady doleva. Tam je ta vzdušná zásilka, vůbec nechápu. Tady je taky cesta, ale... Hele, tady jenom má je taky cesta. Já nevím vůbec, kudy jsem jel. Ale evidentně jsem jel jako hodně blbě. Počkej, to být super. Tak, dobrý. Teď potřebuju tam. Asi totiž z té vzdušní zásilky vezmu věci. Abych je měl... Jako sebe. Tak.
Vezmeme si úplně všechno, co půjde. Tak. No a stejně, máme prázdnou střechu. To znamená, že v tom bude zase nějaký háček. Nevadí. Nějak si s tím hod prostě jako poperem. Já se nic dělám. Tak. Teďka musíme jít tamhle. Já už to mám vyznačenou tu cestu. To je zbytečně neboudil. Lempl, kaktusy, tráva, jasně, to je úplně nejlepší. Počkej, tady musíme doprava. Musíme vzít jako vpravo. Tak, pěkně. Tady ty stromy jsou fakt jako asi k ničemu. Jo. No, tak to můžeme majsit na prase. Jo, počkej, nemůžeme, aha. No, tak to tak vypadalo hezky, že to tam normálně pošlu dolů. Ale velký kulový. Tak, teďka bychom měli jet tudy. Co to bude taková cesta, necesta. Trošku doprava, trošku doleva. Šutr sem, šutr tam. Jinak už jsem postřeh a zaregistroval nějaký komentáře ohledně týhletý hry. Že prý jako fyzika strašná. Že normálně jste měli chuť to vrátit. Já jsem takhle vracel Need for Speed. Mě normálně tak naštvali. Dva díly. Já úplně nevím a nevybavuju si přesně který dva. Ale normálně to se nedalo hrát. To bylo absolutně jako nehratelné. Když jsem normálně dva díly vrátil. To tak naštvalo, že normálně jsem je refundoval. Až jsem si říkal, jestli mi to vůbec uznají. Tohle ten úkol, toho se nechci vůbec ani dotknout. Jo, to potřebuji projet tady. Yes. Tak, pojeď. Jo. Říkají, že budu muset... Jo, tak takhle to nepůjde, jo. Si counem. Vezmeme to takhle. Tak. Dobrý. Super. Počkej, ale tady to nevyjedu. To je špatně. Tak. Vzhledem tudy. Teď to vypadá jako sízdníš. Tak úplně ne, ano. Tak to jenom vypadalo, ale. Tak. Yes. Pravo, trošku, tak. Tady doleva. Tyhle to auto dostává takový chrám. To není ani možný. Nahoru. Yes. Tady máme teda první vyznačenou oblast. A budeme muset dořešit, kudy pojedeme k tý druhý. Tak, jedna oblast. Teď si vezmeme dron. Ne mapu, dron. A podíváme se. Kdy se bude dát jet, jo. Jasně, když to přejedeme tady. Tak bychom mohli i tady. OK, tady bychom mohli sjet. Jo, on je tady jako most, jo. No, tak tady to bude zajímavý, jako. Protože součástky na most úplně nemáme. Pojď, jsem na tady trošku triálek. Tady to bude jako hodně zajímavý. Tak, na most věci nemáme. Ani mít nebudem. Ale mělo by se to tady dát normálně sjet, jo. Tak, a tady by se to mělo dát zase vyjet. OK. Fouknem gumy.
Měli bychom být schopni to tady vyšplhat. Yes. Tak. Přifoukneme gumy. Dáme automat. A pokračuje. Tak a teďka kudy? Tady vrchem, nejspíš. Tady to projede mezi. A dál jsem docela jako v koncích. Jo. Takže já tady jenom projedu. A podíváme se asi dronem. Krásy, no. To je dobrá šplhačka tady. Tak. Jako kudy to asi může být tak jinde jako sízdný, že jo? To má vezmu tady rovnou. Tady je dole. Vůbec nic. Tak. No kudy jinudy bychom to asi jeli, jo? No. Maximálně co? Tady dám někde kotvu a spustím se s autem i dolů. Co se může stát jako horšího? To tady ještě nebyla taková akce. Tak, tady. Tady. Tady potřeboval ty kráso. Tady asi už toho drona vyndáme, tyjo. Tady už je to takový všelijaký. A podíváme se na to. Tak, když to projedeme tady. Tady doma je prostředkem, že jo? Pojedeme tady, dozadu. A co tady máme? Jo, tak to tam doma je projedeme. OK. Tady mezi těma mini skálama. Asi bych to možná projel jako vrchem třeba, ale takhle to taky v pohodě. A možná, že bychom mohli jaký vyndat dalekohled. Mohli to tady prozkoumat trošku. Tak, tohle by mi prachy nedalo. To jsou skály, to je mazec. Tamhle máme vzdušnou zásilku. To jsme asi objevili. Jinak nic. Jinak absolutně vůbec nic nikde. Tak jo, tady Honce. Jo, to je v pohodě. Přejedem. A vy, co jste trošku všímavější, tak jste si všimli, že tady už máme i dokonce bránu jako někam jinam. Jo. Bránu někam jinam. K ní se asi nejspíš i podívám. V dohledné době. Tak, počkej. Tady to nevypadá zrovna dvakrát bezpečně. To vzal tady nahoru radši. Tak. Jedem. Tady doleva. Tady už to nevypadá vůbec dobře. No, tady to jako moc jízdní úplně není. Jo. Ty kráso. No, dobrý. A tohle bylo jen tak tak. No, asi jsem tam něco rozbil. Takový pocit. Tak, pojď. Počkej, to je špatně. Musím tady doleva. To je jako tahání nám. Třeba tady doleva. Tak. Přesně takhle. Já jsem si to představoval. Tady nahoru. Hele, a tady hlenci něco s tou bránou. A ta je zavřená. Zobrazit podrobnosti. Toto je součástí regionu Arizona.
dobře. Je dobrý prostě zamčený. Tak. Se podíváme tady, co máme. Jsou ještě nějaké věci, ale jsou mi úplně k ničemu. Přijde jak nějaký zapomenutý bordel. Tak, a my potřebujeme tamhle. Znamená, protáhneme to tady. Já se to tady asi neprotáhnu. Ne! Neprotáhnu. Ale... Použijeme kotvu. Máme tady takhle. Použijeme naviják. Máme to přejedu. Nešup. Tak. Dobrý. Jsem tady. Jsem se lakil, máličky, ale tady potřebuji spíš jako takhle nahoru. Než abych se tam pak škrábal. Yes. Cajk, tady projedu. Tady nahoru, jo. Fajnová práce. Fajnová práce. Joj. Tak už jsem viděl, jak se převrátím. Tady doprava a měli bychom to mít hotový. Tak. Hele, 6800 nový přátel. A je to tady. Odemykáš nového specialistu. OK. Tak a teďka mi řekni, jak já to mám jako udělat. Tady Hans je nějaký úkol. Tady Hans je dojeď blíž k věži, jo. A já tady nic takového nevidím. Zachování do budoucnosti. Dojeď blíž k věži. A já tady fakt ale nikde nic nevidím. To je pěkný. V tomto regionu jedna jedinečná budova byla postavena už hodně dávno a nyní se postupně rozpadá. Dojeď blíž k věži. Ale teď tohle z toho jsme tady dělali, ne? Tak jak to, že mě to prudí? No, tak to, jo, aha, protože my už to máme hotový. Tak to bude ono. To bude ono. A teď teda jako můžu ještě udělat tady ten úkol a tady ten úkol, jo. Vyschlá rokla. Vzdušná zásilka, ta mě úplně jako asi nezajímá. To vypadá nějaký moc... Moc jako divoký. Tohle taky. A vyschlá rokla, no, tak to je asi jako nejblíž. Takže asi to uděláme, no. Takže já se přeshodím. Přehodím tady sem do tohohle auta. A budu muset se teda přesunout nějaký rokly a udělat tam fotku, jo. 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 Tak tady se asi hodně přesunu. Tak. Yes. Jsme na kolech. Čemu to zrovna jako dvakrát blízko není. Ale můžeme jít zase stejnou cestou. Že? Což tady už to trošku jako známe. Trošku teda.
Teda mám takový pocit, že tudy jsme úplně nejeli. To znamená, že to úplně neznáme. Ano. Tak tady bychom měli mít naší kotvu. Tak. Jo. Jo, prč. Jo, tak tohle je dobrý. Tohle je dobrý, to je jako slušná patálie, no. Krása, mi to ale tahá celý auto. Naviják. Tohle odvážem, tohle přivážem. Ty krásy, teď mě to jako otočilo tak, jak bych jsem úplně jako nechtěl. Ty krásy, tak teď jsem byl spocený. Já jsem měl takový pocit, že to tam nechám. No, tohle vůbec nevypadalo dobře, ale dostali jsme se z toho. To je pozitivní. To je fakt jako pozitivní. A my potřebujeme dáme do té roku. Úplně blízko to není, koukám. Ale určitě tam pojeduje. Nevím, jak tak koukám na tu cestu, nejsem si úplně jistý. Jestli dělám správně. A jo, jo, tohle vypadá v pohodě. A kudy jsme přijeli přesně. Hop, šup. Tak, oj, jedem. To dá, to dá. Já mu věřím, že to zvládnu. No, tady budeme muset se protáhnout takovou myší dírou. Zase. Tady dlouho nebylo. Jo, tak to bude taky dobrý. Vládíčko, jo, všude. Moc dobrý. Potřeba z toho bláta jako tak. Přesně, se povedlo úplně na první dobro. Tak. Tady se teda taky protáhneme. Ale bychom neměli být moc daleko. Jako přemýšlej, jestli to je, jestli jsme tady vůbec správní. Protože tady je to někde nahoře. Hala. Tady je to nahoře, já mám takový pocit. Se tam jede jinudy, jo. Že ono to úplně tak jednoduchý nebude. Ty ale pustně. Jo, jako já nevím, kde se tady protáhnu. To připadá jako nejjednodušší tady, jo. Ale to nebude úplně to prdavý ořechový. Neletová zóna. OK, jak myslíš? Tak. Jak myslíš? Já s tebou vydrbu, ale. Tak. To je úplně samo. Ty hala, ale nech toho. Přehodíme naviják. Hele, já si ho tady hodím. Tady za tu stranu. Tak, a jsem nahoře. Jaká je s tím vydrbu?
My si to nenechám jako jen tak líbit. Tak, jsme tady. Spustit scan, jo, co to je? Je, zkažený záběr, zkus to znovu. OK. Vyschlá rokla. Co tady mám jako fotit? Jako tohle, jo. No co to nedá? Zavostřit. To je přesně ono, ale nedá se to zavostřit, jo. Proč jako? Špatný zoom, zkusit znova. To by mě zajímalo, kdo vymýšlí tyhle ty záběry tady. No to má být ještě jako zelený, jo. Jo, aha. Yes. Tak lepší už to snad ani nebude. No vidíš. Takže to nepůjde. Udělej druhou fotku rokle. Ty, oni tady budou ještě otravovat. Jedna fotka jim pro ně stačí. No, zatrup si to víš, že jo. Tady on bude teda nějaká druhá část. Já doufám, že jdu dobře. Já se nepodíval do mapy. Takový pocit, že jsem to zvojitil. No ale tak kudy tady mám jet jako? Jedině tady dolů. A tady nahoru. Tady nahoru. Takhle. Jo. To možná chtělo taky upravit to auto trošku. Tak, tady nahoru. To asi úplně nepůjde. Ale můžu si pomoct tím stromem. Prej. Když to teda jako půjde. Nejsem si jistý. Jo, jsme tam. Ty krásu, hele, kam až mám jet, jo. Cože? To jako není tak jednoduchý, jo. No, tak to je moc pěkný. To je moc pěkný. Takže tady jsem se vyškrábal, ale dolů se nedostanu, jo. Ty hele, ta hra mě zkouší. Ta hra mě normálně zkouší. Co vydržím? Kdo mě znáte ze SnowRunnerů, tak víte, že toho zase úplně tak moc nevydržím. Normálně udělám uninstall a bude. Bacha. Ty krásy. Jo, dobrý. To jsme jako sjeli, jo. Tak, teď by to mělo být průjezdní tady. Jsem tak jako namátkově koukal. Jo, tak tady to úplně průjezdní není, jo. Dobře. Tady je to možná tak průjezdní takhle. A takhle. A takhle. Tak. Dobrý.
Kde my jsme jako měli projet. No a je to tamhle nahoře. Tady si dělají srandu. Budeme muset prozkoumat trošku s dronem. Zjistit, kde se tam dostat. Je na čase vyndat toho drona. Neletová zóna. Super. Teď jo. Jste v klidu. Tak, ukaž mi mapu. A kudy my se tam vyškrábneme? Jo, oni chtějí udělat fotku tamhle odsud. Takže my pojedeme tady. A z druhé strany. Tak to je v klidu. To je v pohodě. Jsem si myslel, že to bude těžší. Já s těma neletovýma zónama to mě tady jako docela dostává. Bacha. Tak. Takže tady je to samá díra. Tady jenom jedeš, blbě se podíváš a ležíš. No, podívej, ha. Projel si stoupání. No. To je hrozně fajn a moc prýma. Se ufouknul kolo. Tak, dělej. Ty ale hele, on se mu nám jako úplně nechce. Jo, aha, mě dochází palivo. Tak to bude tím. No, to moc paliva sebou nemám teda. Tak. Bych jako nečekal, že budu mít tak málo paliva. 30 litrů mám s sebou jenom jako v rezervě. Tak mám takový pocit, že tohle doděláme a expedice je u konce. Tak. Yes. Uděláme tu druhou fotku. Spustit scan. Vůbec nevím, ale co chtějí jako fotit, jo. Aha. Dobře. Ještě to chce zaostřit prej. Tak. A máte fotku hotovou. Třetí fotku chtějí ještě. Výborně. A tady kde jako? Jo. To je až tamhle někde. V záděli, jo. Tak to je radost. Takže já jsem tady teďka. A oni chtějí udělat třetí fotku, jo. Tak to je hustý. Já mám taky pocit, že my jsme tady projížděli už. No, a já to stejně nemám palivo, jako. Tohle si to představuju docela jako jednoduše. Já tady jako co udělám? Nic. Co já tady udělám? Nic, ale vyzkoušíme jednu takovou prasárničku. Lehce. Máme puc. A jdeme dolů. Uvolnit na ne! Já nechtěl tohle, úplně. Jako nebylo úplně v plánu. A že by to aspoň upadlo dolů. Nic co. Naviják. A nic. Naviják a nic. A nic. No, tak to jsme skončili, no. Hele, teď by mě zajímalo, co udělá zpět na velitelství. Když teda jsme to jako splnili, jo. Protože tohle to byl takový jako vedlejší úkol. A teďka, když zapnu další výpravu,
Tak to chce znova auto a tak jo. No, to jsme asi úplně nevychytali. Hehe. Tak jo no. Tak to jsme asi trošku zvrtali. Ale už tady máme něco málo aspoň splněného. Tak jo no, tak já jsem rád, že koukáte, vydebíráte, lajkujete, zase jsme mu něco moudřejší. A zdar u dalšího videa. Pokud si dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.